Pohodlně se usaďte a zalistujte si v našem katalogu firem. Až vám některá společnost kápne do noty, vstupte na její profil a podívejte se, co vám o sobě chce říct, ať už slovem, fotkou nebo videem. V záložce pracovní nabídky můžete zjistit, jestli vybraná firma nehledá právě vás. Když si přidáte firmu do sledovaných, bude se vám sama e-mailem ozývat s novými nabídkami, aby vám zaručeně nic neuniklo. Ke sledovaným firmám se můžete vždy snadno vrátit. Pohodlí je dnes samozřejmost. Otevřete si AirJobs kdekoliv. AirJobs.cz. Cítím příležitost. Nenechte ji utéct.